Já bych vás tady, rád všechny přivítal za náš studentský spolek Business Academy. Na úvod, kdo nás nezná, tak jsme studentský spolek, který organizuje přednášky, workshopy, exkurze, konference, především pro studenty tady v Brně a se zaměřením na management, osobní rozvoj, podnikání a jakou si tu budoucí úspěšnou kariérní dráhu. Dnes tady máme pro vás pana Šmída, který si připravil přednášku top reprezentant firmy. A než přistoupíme k samotné přednášce, tak já bych vás rád upozornil ještě na pár věcí, které se dnešní se týkají. V prvé řadě je možné pokládat otázky přes Slido. Slido je online aplikace, kde můžete položit online dotaz a potom ty dotazy se hodnotí. Ten, který má nejvíc lajků, tak bude v průběhu nebo na konci zodpovězen. Odkaz, my ho tady nemáme napsán, ale je v té události na Facebooku, takže tam se stačí prokliknout a okamžitě se vás to přesměru do té aplikace. Potom pro nejlepší dotazy, které vybereme jeden až dva dotazy, které budou pro pana Šmída nejlepší, tak odměníme drobnou pozorností na závěr, to pro vás máme nachystáno. A poprosím vás, kdyby náhodou někdo spěchal dříve před koncem přednášky, která bude mít hodinu a půl a potom bude následovat 30 minut dotazů, tak aby opouštěl místnost tady těmi zadními dveřmi a nechal nám tady ležet třeba na sedačce zpětnou vazbu. A v tuto chvíli já bych rád přivítal pana Šmída a tím to předávám slovo. Já děkuji. Děkuji moc krát. Myslím si, že jsem dostal pokles ještě za nic, takže děkuju, protože jsem ještě nic moc nepředvedl, ale i tak děkuju. Kdybyste viděli to, co vidím já, tak byste byli podobně bez sebe, jako jsem teď já. Takže díky moc za to, že tady jste, že tady sedíte. To téma je pro mě důležité, protože kombinuje všechny tři témata, tedy zásadní témata, které se ve své profesionální činnosti věnuju, témata, která přednáším, a spojil jsem to tedy do jednoho. Dá se říci, že to nejdůležitější už bylo obdrženo, to znamená, kdy to celé skončí. Zhruba za dvě hodiny budete mít ode mě pokoj a už vás nebudu ničím trápit. Každopádně, tedy prosím vás, ti, co jste úplně vzadu, tak pojďte dopředu, a ti, co jste úplně vepředu, když to úplně dozadu, jo, takže dává to všechno pozor, je to dobrý. Zarezuju vás, takže ne, prosím vás, seďte tam, kde jste, to je moc dobře, každopádně jsem moc rád, že jste tady. To, proč vlastně vůbec já a proč vlastně tohle téma, možná máte načteno, možná, že jste se mnou setkáváte live poprvé, na druhou stranu možná, že mě znáte z nějakých mých profilů. Rozhodl jsem se, že to, čím žiju, předávat dál. A to můj vizí je zlepšit chování a oblékání lidí v Čechách a toto je tedy toho součástí. Díky moc za to, že si to vyslechnete. Kdykoliv napište váš dotaz na slido.do nebo slido, nebo řečeno, budu se moc těšit, že vám budu moci odpovědět po tom zakončení. Samotný začátek bych možná věnoval tomu, možná tak trošičku kontroverzní, ale i přesto jednou výzkumu. V těch prvních vteřinách, kdy se setkáváte s někým cizím, rozhoduje o tom, jakým způsobem komunikujete hlavně vaším tělem. Dalo by se říct, že když řeknu, že váš první dojem, co máte odleženo a první vaše stopy vašeho chování rozhodují o tom, jaké zásuvky toho konkrétního člověka padnete. Stejně tak se budeme věnovat v průběhu těch hodinu a půl a první dojem, oblékání na úrovni a to korektní chování v těch prvních vteřinách bude to, o čem se budeme bavit. Z tohoto slajdu vyplývá, že tu zásadní komunikací v prvních vteřinách je vaše neverbální komunikace. Můžete si sami pro sebe zopakovat, nebo můžete to také říct, co to je. Myslím si, že když řeknu gesta, mimika, vaše postoje,
vzdálenosti s tím, s kým komunikujete, jaké udržujete, a také třeba nakládání s časem, to jsou ty informace, které vysíláte tomu člověku už předtím, než se vám dovolí prohovořit to první slovo. To potom paralingvistika sama o sobě, jako tón, ale si to sdělení, je taky velmi důležitá. Zjistil jsem, že jsou velmi důležité dvě skupiny, které jsou extrémně citlivé na to, jakým způsobem hovořit. Jsou to zákazníci, klienti a tak dále, podle toho, jak jim říkáte, protože ti hledají jakýkoliv nesoulad mezi tím, co jim říkáte, a tím, co vlastně je pravda. A potom druhou výrazně silnou skupinou, citlivou skupinou na to, jak komunikujete, jsou naše milé ženy. Myslím, že si dovedete představit, nebo si vzpomenete na to, když zazněla otázka, ano, řekl jste, ale jak jste řekl? To, jakým způsobem to bylo podáno, to je velmi důležité i pro tu druhou skupinu, pro tu druhou taktéž. V prvních okamžicích, a potom se tedy samozřejmě ten koláč trošičku mění, ale v prvních okamžicích to samotné sdělení je opravdu velmi malé, tvoří malé procento naší komunikace. Když se budu věnovat teď tomu prvnímu dojmu, tak říká se, že nemáš druhou šanci dělat dobrý první dojem. Dělá se pouze jednou, druhá šance ve většině případů přichází. Je to samostatné téma, dobrý první dojem, vytvořit dobrý první dojem, 7 znaků, 7 zbraní, které každý z vás disponuje, jsou na tomto slajdu. Je to pochopitelně v prvé řadě ten úsměv, který tam vidíte, a ten upřímný úsměv, který podle mého názoru zadá za tou genialitou člověku. Myslím si, že ta genialita toho úsměvu upřímného tam opravdu je. Gesta, která jsou otevřená, jistým způsobem zapojíme také první velmi tvoříte svým oblečením, doplňky, které vytváří s oblečení, oděv, ten psychologický nástroj, kterým se dá komunikovat. Jistým způsobem také vaše dynamika, to, jak vlastně působíte, co se dynamiky týče, to, co vidíte, co pijete, na co se díváte, co posloucháte, to všechno se projevuje do toho vašeho života tak, že ovlivňuje dobrý první dojem. V neposlední řadě je to pochopitelně péče o vaše tělo, jakým způsobem máte upravené vlasy, vousy, jestli jste, pokud jste, tak jestli jste oholen hladce nebo nehladce. Pokud máte 3denní vous, tak aby nebyl 4denní nebo 2denní a tak dále a tak dále. A schovaná je jediná věc, kterou mi část z vás věnujete, a to je na tomto obrázku také viditelně ta změna osy. Pokud vás něco zajímá, když s nějakým zájmem přicházíte k jakékoliv zkoušce, tak nevědomky nakládáte hlavu. A teď jste to někteří opravili, tomu rozumím, abyste mi to nedali na vědět, najedlo, že vás nějakým způsobem zajímá, to chápu. Ale každopádně nevědomky mírně nakládáte hlavu, aniž byste byli nedoslýchaní. A tím dáváte na jeho zájem. Dá se to trénovat, jsou někteří i vysoce postavení, představitelé, kteří ten zájem mají publikářem pořád. Ale chce to opravdu léta tréninku, když se vám to podaří, tak to dokonalně třeba zájem o celkové společenské dění. Takže se mu zbraní. Nemáš druhou šanci udělat nový první dojem, leda by se stát zázrak. A pokud jste byli svědky, i s tou první světům bojil na stálet pár, několik let zpět, tak možná, že jste prožili to stejné, co jsem prožil já u tohoto příspěvku nebo u tohoto videa, které jsem viděl. V prvé řadě jsem si říkal, a to dá takovou nějakou divnou schopnost vcítit se do člověka, cítit se dokonce trápně za nějaké cizí lidi. A v tomto případě jsem se za svůj opravdu stýdil a přál jsem si, aby to vlastně vůbec nechodil. Byla pravda, aby ti lidé podobně neodsuzovali, jako se to stalo. Do té doby, když mi vypadla ta hrobe zlata v podobě nádherného zpěvu, a pokud budu mluvit o sobě, nevím, jestli to měli vy, ale pokud budu mluvit o sobě, tak já jsem měl zkračky v očích, začátek slz v očích, a opravdu řečeno mi stávaly chudby na celém těle.
Zázraky se čas od času vyjí, v současné době si zimbovat vystupuje na světových jevištích a je jednou z toho zpěvaček. Vidíte, je mírný rozdíl. A ta žena, ten píš zpěv, každopádně první dojem už má zmáknutý, naprosto geniální. Pokud se budeme věnovat té ženám dále, já si myslím, že je to korektní začít vůbec hovořit, co se obléká, týče o ženách, pánové jistě odpustí, tak je nutné říci, že oblékání u ženy je operní árií, pokud oblékání mužů je vesnická obroučka. Oblékání žen je záleží na tisícovkách drobností a tisícovkách maličkostí, které ovlivňují to, jak ta žena bude vypadat, když si obleče něco na typu A nebo něco typu B. Záleží na mnoha okolnostech, samozřejmě na typu postavy, na to, kdy se probudí, kdy si uvědomí, že začne hledat ve skříni a co dá co všechno. Začneme. Začneme u něčeho jiného. Pár slidů jsem přeskočil. Důležité je, abyste v tom prvním dojmu pečovali o to, jakým způsobem vůbec vypadá. To, abyste se dokázali uvědomit, že to, jakým způsobem se prezentujete, může ovlivňovat ten systém, jakým vás budou jiné chápat a kam vás zařadit. Zde byť celkově, jak jeden člověk, tak jste souborem detailů a záleží opravdu na maličkostech. Vím, že toto je obtížné téma, o kterém se dá hovořit o soustředění molekul vodní páry, které produkujete v určitých oblastech vašeho těla, ale i tak prosím, okamžiku, pokud se věnujete nějaké zkoušce, pokud máte nějaký termín, vybírejte pečlivě to, co budete mít na sobě, protože viditelné stopy potu například nemusí být jenom to vysvětlitelné, jako že jste se spotil, ale to, že třeba nestíháte, nebo že jste nervózní, nebo že nemluvíte pravdu. Zvýšené pocení má mnoho různých vysvětlitelných. Jste souborem detailů i takových, které na první pohled nejsou vidět, ale jsou vnímatelné jinými věmi. Takže dbejte taky, prosím, na to, čím voníte. Opatrně na kouření. Před důležitými zkuskami, prosím, vynechte kouření. Vynechte také minimálně 2 dny před tím, než se budete setkávat s důležitou osobou jakékoliv aromatické potravy. Protože to je to, co potom není vidět a je cítíte, může pochopitelně ovlivnit to, jakým způsobem jste vnímáni. Možná, že jste nečekali, že se tady budeme bavit o tom, že vám budu říkat, že nemáte v sobotu jíst česnekový topinky, když potom máte pohovor na Jobsnu, ale prosím, takhle to je. Prosím, dbejte na to, nejenom na to, jak vypadáte, ale také, jakým způsobem působíte. Teď je to téma, které jsem na konci těsně předtím, než se tam objevil, jak jim proudím své krásné rady toho zanedbaného povaleče. Dámy, váš šatník postavte na několika pilířích. Ten pilíř by měl stát, by měl být velmi pevný, tak, aby dokázal splnit ty požadavky, které budete v tom určitě důležitých jednání, důležitých zkuskách potřebovat. Z toho studentského života směrem do toho biznisového jsou to každopádně pohovory, jsou to vaše obhajoby, jsou to setkání s lidmi, kteří můžou ovlivnit vaši budoucnost, setkání s důležitými osobnostmi a tak dále. Důležité je, abyste váš šatník postavili na něčem, co je velmi jednoduché, co vyjadřuje eleganci, nadčasovou, možná až formálnost a potom kolem toho postavili ten váš šatník jako celek. Ať už sukňový nebo kalhotový kostým, dobré, velmi dobré kvality vám může pomoci v tom, abyste se dokázali obléci na úrovni. Druhou volbou může být malé tmavé. Nemusí být černé, protože černá barva, jak jistě víte, černá barva je
působí trošku nekompromisně na ten váš protějšek. Vy s tím způsobem může být vyloženo, že nechcete mít za variantu číslo A, variantu číslo B. Může být vyloženo, že nejste připraveni k tomu, abyste diskutovali. Takže malé tmavé vám každopádně budou slušet v okamžiku, kdy to bude ten správný střih. Tohle by to být také součástí toho vašeho odlétání a úrovní. Tmavou barvu nemám napisu černou, může to být tmavě modrá nebo atrecitová barva, znamená tmavě šedá, nebo taky bordo, tmavě hnědá, může být taková, která vám sluší. Nevím, jestli jste si někdy dělali rozbor toho, co vám sluší, ale určitě to stojí za to. Protože jsou barvy, ve kterých se utopíte a jsou barvy, které, ze kterých vyskočíte lépe. Takže malé tmavé. Co se délky sukně týče, bývá velmi často diskutované téma, jak krátké můžou být dlouhé a jak dlouhé můžou být i krátké sukně. A měly by být maximálně dva prsty, tři prsty maximálně nad koleno, myslím vaše koleno a vaše prsty. Vaše prsty na to koleno, když jste stojíte. Samozřejmě, když si sejmete, tak se to trošičku ten poměr změní. Ale právě proto nepřehánět s tou krátkou sukní. Je totiž velmi dobře, abyste měli svůj oděv pod kontrolou. Další takovou pomůckou můžou být to, že si vezmete jako příklad člověka, se kterým se setkáváte, když někam cestujete, který je výrazem nějaké solidnosti, výrazem toho, že se můžete toho člověka na cokoliv zeptat, aby je důvěryhodná, a to je ten pouzovkách profil letuši. Nemyslím tím, že budete kopírovat ten Fly Emirates s těmi závoji, to není úplně tak nutné, ale můžete ten koncept toho jednoduchého oděvu s jednoduchou halenkou nebo topem, případně šátkem a taškou, která když ji odložíte, nebyla takové to, ale zůstane stát, tedy nějaká kufříková taška, kabelka, to je téma samo o sobě, že by trbohory, druhohory, třetíhory, co jsou té tašce, to je pochopitelně tajemství pro většinu mužů i žen. Jsem si nechal říct, má jednu přítelkyni, která mi řekla, já jsem našla pana. Ale už se nedá jíst, nevím, jak dlouho to tam myslí. Každopádně vlece se tam hodně a myslím si, že krásnou ilustrací, pokud jste zelené pohádku, jeden díl o Harry Potterovi, jak Hermiona vytahuje z té své tašky stán s pohláškami na čtyři postele a ohniště a myslím, že tam mají nějaký dopravní prostředek nakonec. Tak to je, myslím si, že krásná ilustrace toho, co všechno v té tašce. Takže ta taška, to je ještě taky. Takže pokud připomínáte letušku, tak je to v tom oblékání přesně to, co byste měli zvolit. Jednoduchost, eleganci, nadčasovost, možná střídnost, ne příliš zdobený, ale střídnost. Pokud něco máte zdobeného na vašich oděvech ve spodu, to znamená třeba zdobené boty nebo výraznou obuv, opustíte více zdobenosti nahoře. Pokud jste v nějakém důležitém jednání dámy, tak můžete s tímto pravidlo zdobení jedna, tři větičky, tedy jeden prsten, jeden náhradek a jedna náušnice. Myslím, jednu náušnice, jedna náušnice. Všechno ostatní, co je navíc, tak může působit už příliš přes dobení. Takže pokud připomínáte letušku, určitě je to dámy, teda myslím, ano, nebo musíte připomínat pilota. Takže pokud připomínáte na tušku, tak určitě je to ten koncept odlékání, který vám pomůže opravdu být na úrovni. Ženskost. Téma, které velmi rád diskutuju právě se ženami, se to točí a my kluci jsme to taky jistým způsobem motivovali, někdy zvláštními způsoby, ale to jsme jenom chtěli vyjádřit, že se nám to líbí. Neskrývejte prosím vaši ženskost, ale všeho zmíru. Je totiž blízká sestra ženskosti a ta se jmenuje vyzývavost.
A vyzývavost je o centimetr dál, o centimetr výš, o centimetr užší, možná o jeden knoflík rozepnutá víc. Ta ženskost ale má úžasnou funkci a před ta slova, která vyjadřuje ženskost, tedy profesionalita, kompetence a sebevědomí, předsadí ne. Neprofesionalita, nekompetence a nesebevědomí. Opatrně tedy na to, nechte se prosím změřit od někoho, kdo to umí, to znamená nějaký stylista, neumí to prodavačky, to moc neumí. Nechte se změřit, abyste dokázali kupovat správné hodiny, hodiny vybíjejte správné hodiny a hlavně oblékejte se tak, abyste vypadali ne jenom dobře, ale prostě vám. To my chceme. Co se mužů týče, tak můžete jednoduše se odlišit. Je to oblékání, se velmi dobře dá odlišit. V okamžiku, kdy se podíváte na oblečeného muže, tak ve většině případů jeho oblékání přes rok a průměrně zabírá více 80% viditelné části těla. Viditelné je zhruba 20% průměrně. V létě trošičku více, v zimě se trošku méně, je to teď možná nějakých 90% pokryté tělo. Představte si, jakou důležitost má tedy to oblečení, když vlastně to vaše působení v tom světě může o 90% ovlivňovat. A to v těch prvních okamžicích opravdu dělá. Můžete si vypůjčit ten způsob oblékání od kohokoliv, kdo vás jistým způsobem zaujal. Není to jenom o tom, abyste chodili formálně oblečení v obleku, v jednobarevném obleku, podobně jako jsem dnes já, ale můžete ty oblečení nebo kalhoty a saka nosit separátně. Zkuste je kombinovat. Nezapomínejte využívat ty prvky, které podporují zase vaši možnost. To, jakým způsobem vypadáte potom fousek později, a to je využívání sak. Jestli můžete, tak noste saka kamkoliv. Plavečák nebo můžete vynechat, ale každopádně třeba můžete i pustit v saku. Když si nevezmete k tomu ty plávky. To je teď aktuální. Vemte si sako kamkoliv můžete, musí to být formální sako. Pořiďte si sako, která bude z jersey, který je z pletení, nebo to bude nějaký laser, nebo to bude něco, co překopete, necháte přešit, dáte tomu jiné knoflíky, dáte tomu záplaty na lokty a dáte tomu nějakou duši, tu vaši duši. Takže zkuste nosit saka kamkoliv a uvidíte, co se bude dít. Myslím si, že pokud to máte vyzkoušeno a vidím mezi vámi x mužů, kteří ani neodložili sako, teď sedí, tak, což je dobře, to je názor. Já jsem úplně známý tím, že říkám, když nemáš sako, tak seš nahatý. Sako neodkládejte, prosím. Nemusí to být tak, jak je zde naznačeno v těch pravých dvou mužů, že to bude jednobarevný oblek, ale můžete si říct jako například tu levou stranu. Kombinujte. Můžete nosit motýle, bez problémů. Vidím ho tady. Skvělé. Pokud motýle, tak vázací. Kravatu taky nemáte na uličku. Takže dbejte o to, aby to mělo úrovni. Vím, že je to obtížné se tím zabývat, ale působí to. Jsou to detaily, které nakonec vytváří to umělecké dílo. Využívejte pulóvry, když je zima, sako, košile a pulóvry, svetr, něco podobného. Každopádně vám umožní počasí kolem 5-10 stupňů přežít z jakéhokoliv pláště nebo kabátu. Využijte to. Šály, nebojte se toho. Důležité je, aby to zůstalo všechno v nějaké rámci. Myslím si, že jakékoliv působení směrem na venek vám může přidat na sebe jistotu. To, jestli budete oblečeni dobře nebo hůře, vám přidává na sebe jistotu. Ta sebejistota potom nakonec se může projevit v tom, jestli to setkání, jestli ta top reprezentace a nejenom vaší firmy, ale i vaší osobnosti, vaší rodiny, nebo vašeho města, nebo vaší školy, bude na takové úrovni, jako požadujete, nebo bude na té úrovni nižší. Buďte si vědomi toho, že profesionalita v tom vystupování vás podporuje v vaší jistotě a ta zase podporuje tu vaši profesionalitu. Je to krásně začarovaný kruh. Sebejistota. Chápu, že investovat do šatníku, do vašeho
co stojí. A tak jsem si dal tu práci, abych vám tady ukázal, že každý den můžete chodit úplně jinak pánové oblečení, úplně v jiné kombinaci. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek jsou to úplně každá jiná kombinovaná, přitom stačí mít pouze 9 kusů oblečení. Je tam velká komplikace tím, kdo tady začne prát tu středu, aby ten čtvrtek ta košile byla připravená. Protože pokud nemáte to štěstí, že se vám košile berou a se vám košile ženy, tak to musíte dělat sami. A v tomto okamžiku je to opravdu základ. Samozřejmě doporučení hodné jsou jiné, jiná množství, ale s ničím musíte začít. Začněte střevy košile, půlnohy, jako sakodové kalhoty, jedné boty a za další měsíc si pořiďte další tři košile, další boty, to je nejdůležitější. Minimálně 6 košil, dvoje boty, dvoje kalhoty, jedné sakodové půlnohy a můžete opravdu. Už máte x kombinací nejenom BNT, už máte i na obě ke tchýni, teda budoucí tchýni, mnohých z vás, tady na neděli a na sobotu si klidně můžete vzít tričko. To vám obouvu. Nebudu to kontrolovat. Takže investice do vašeho řekníku se vyplatí, protože už teď do vašeho věku začnete pořizovat, investovat, ne utrácet za oblečení, ale investovat trošičku s jakýmsi vědomím toho, že to, co budu nosit, budu nosit. Všichni znáte pojem funkční oděvy. Tomu rozumí každý. Nahoře jste si ochotní koupit bundu za 5, 10, 12, 1000? Možná ne, možná ano. A přitom to máte na pár týdnů, možná na jeden den, na dva. Investujte více do toho denního oblečení a nebojte se do toho investovat, protože pokud investujete dobře, tak vás to zase provede dál. Jeden nejmenovaný výrobce obuvi, Vagabond, má slogan It's all about the shoes. Myslím si, že díky tomu, že na druhé straně lidského těla, tam, kde je hlava, na druhé straně jsou nohy, tedy buty, tedy něco, co nás nese, co to tělo přinese, co to tělo, na čem to tělo stojí, tak proto jsou body tak extrémně důležité. Osobně si myslím, že péče o buty je velmi důležitá. Je tady někdo, kdo si nečistí zuby dvakrát denně? Minimálně. Já prostě nevím, jestli to nepřiznám, že to rozumím. Ale tak stejně tak často si prosím vás čistěte boty. A to není jenom pro muže, ale i pro ženy. Stejně tak často, ale prosím jiným kartáčkem. Nepoužijete ten stejný kartáč. Když se vrátíte v takovémto počasí domů, tak si potřebujete boty. Dejte je na napínáky. To jsou takový ty dřevěny, potomory, co máte po dědečkovi, někde ve skříni, tak něco takového si pořiďte, dřevěné, ne, plastové. A nechte to minimálně jeden den a druhý den schnout. A ten druhý den ráno si ty boty nakrémujte, budou jak nové. Mokrá obuv totiž se velmi často ničí, nenoste tu stejnou obuv a pondělí úterý středa. A pondělí středa pátek a úterý čtvrtek sobota. To nebyli taky, můžete vzít zase ty třeba z toho pátku. Každopádně střídejte obuv minimálně ty dvoje boty. A to jak dámy, tak pánové. Představte si, nebo můžete si být téměř jistý, že každou vaší botou proteče téměř jedno deci vody. A tím nemyslím zvenku uvnitř, ale zevnitř ven. Že ta bota je velmi vlhká, potom když je mokrá, tak se to prvé se nedá vyleštit, to je to estetické hledisko, to mě tady zajímá. Ale z toho hlediska hygienického, k jakému exponenciálnímu nárůstu rozmnožování těch bakterií, které tam jsou, a jejich odumírání, máme i do následného tlení. A do následného tlení vlastně dochází. Takže střídejte vody, aby vyschly. Pečujte o ně dvakrát denně, to se dobře pamatuje, dvakrát denně zuby, dvakrát denně boty, to si myslím, že se dá zapamatovat.
Poznáváte? Co možná chtěl, aby někdo řekl, ano, a kdo to je? Oscar Wilde. Oscar Wilde, jeden z mých inspirátorů, jeden z propagátorů lékání v historii, a každopádně osobnost, která jistě patřila mezi dentie, mezi ty, kteří opravdu dovádějí to lékání do krajnosti. O něm se mimo jiné praví, že pokud by neexistoval samet, chodil by Oscar Wilde na to. Myslím si, že to mnohdy přeháněl, ale každopádně zanechal nám mnoho pěkných, pěkných povídek, pohádek a také poezie. Co mě natchlo, je, že hovořil i ve své díle o kravatě. Příběh kravaty, to je na dalších 30 minut, pokud by vám to zavrlo. Zajímalo, můžeme si o tom říct té diskuzní části, ale pravidlo, že správně uvázená kravata je první nejdůležitější věcí v životě každého muže. Mírně přehnané jako to moje sako s tím naháčem, ale když si uvědomíte, že uvázat kravatu nebo uvázená kravata není jenom podle toho, jaký suk jste se naučil, nebo jaký suk vás někdo naučil, jaký suk vám váže přítelkyně, když jsem se setkal i s muži, kteří nosí kravatu, ale nemůže si uvázat. Je někdo, teď bych nechtěl, abyste se tomu museli přiznat, ale přiznejte si to sami. Umíte uvázat alespoň jeden suk? A dva? A tři? Je jich asi 82. Možná 83. Vidí se to? Pořádně to přichází nějakým novým sukem. Z toho jsou zhruba tak 6 až 10 nositelné a ty ostatní jsou takové, že to nevypadá dobře, že to je takový nějaký paskvil, který tam pod vaším krkem je. Naučit se vázat ten správný suk má význam. Dělám kurzy vázání kravat na úrovni basic, na úrovni advanced a potom na úrovni expert, pochopitelně i s motýlkem. Co je ale důležitější, že to vázání kravaty se odvíjí od toho, jaký tvar se má vaše ušiva. A proto prosím všechny dámy a ženy, aby s těmito Vánocemi přestali kupovat svým mužům jakékoliv košile a jakékoliv oděvy. Pokud jste náhodou žena, která kupujete vašemu muži oblečení, tak s tím prosím nepřestaňte a nepomůžujte. A vy, pánové, se na to přestaňte spoléhat, že vám přistávají nějaké oblečení od maminky, od přítelkyně nebo od tchyně ve vaší skříni a začněte se o to zajímat trošičku víc. Začněte se zajímat o to, že pokud máte kvalitní obličej, tak vám sluší límec, který bude směřovat strmě dolů. Pokud máte ovální obličej, tak to bude širší rozšíření. Pokud máte obličej trojúhelníkový, což třeba se dělá a všechny ostatní mimozemštěné, tak je důležité, aby měl ten límec velmi od sebe, široce rozevřený. Katovej, pokud jste se už o tom někdo zajímali nebo hájí. Důležité je potom do toho správně uvázat tu kravatu, a to je vlastně to, o čem Oscar Wilde vlastně psal, ten suk by měl respektovat rozevření toho límce. Správně uvázaná kravata opravdu je důležitá a může uvidnit to, jestli vám ta košile bude sedět dobře nebo opravdu. Skvělé, cítit. Zamyslete se, prosím, nad tím, že v těch následných krocích toho jakéhokoliv vztahu, který navážete, když se po těch 10 vteřinách dostanete k tomu, že ta část toho vašeho koláče komunikačního, která se nazývá obsah sdělení, začne působit trošičku víc, kdy ten tón a vlastně to sdělení už není tak důležitý, ale začíná být důležité, jakým způsobem se chováte, jakým způsobem vlastně navazujete, dokážete navázat ten vztah. Je velmi důležité, abyste si uvědomili, že jste žena nebo že jste muž a jakým způsobem se vás vlastně může to vaše chování odlišovat od nějakých jiných tvorů na této. Takže korektní chování, možná nazývané dobré mravy nebo etiketa, to je to, co vás každopádně v té další fázi odvíjí. Jsme teď u toho třetího
co je to každý reprezentace vlastně rodiny, to reprezentace vlastní firmy nebo cizí firmy, na to měl dbát a to je jeho vlastní chování. Možná, že by stálo za to nejprve si říci, co vlastně, proč vlastně. Pokud se chováte korektně, už mám skončit. Dobře. Pokud někomu nejdou pokládat dotazy na slido, tak se omlouvám, ale bohužel slido vypadl celý server, právě jsme to zjišťovali. Takže otázka se zapište a zodpovíme potom na konci, protože teďka už právě někteří psali, že nejde používat slido, oni mají celou světový výpadek, o co se tam nevěděli, jsme právě na hrad desk a nefunguje to. Zeptáme se tedy na konci, dáme vám volovat mikrofon. Jo, děkujeme. Já jsem moc rád, že mi to klaplo, protože jsem ten bojkot z toho svýho, já jsem samozřejmě zařídil já, aby se mohli ptát na to, aby třeba někdy toho už něco nevím. Takže jsem rád, že se to povolí. Prosím, pište to a budeme o tom diskutovat. Otázkou, proč se vlastně korektně chovat, proč se správně chovat, je, jestli jsou s vámi lidi rádi. Pokud jsou s vámi lidé rádi, tak zvou vás někam. Jsou rádi se vám odprokují, tak zřejmě asi vaše chování lidí odpovídá. Pokud jste zváni do společnosti, pokud jste zváni do firem, jste ulobeni nějakými lovci lebek, tak to může být nejen proto, jakým způsobem se prezentujete jako profesně, ale i také proto, jestli jste dobrým týmovým hráčem, dobrým šéfem nebo dobrým podřízeným. Zkuste se rovnat to korektní chování a vlastně tu četnost toho, jak často to děláte, s řízením automatu. Když si představíte, že jste každý zcela jistě absolvoval nějaký kurz etikety nebo četli nějakého autora, který tady o tomto píše, nebo autorku, protože nejsou jenom autoři, zcela jistě jste ty informace nasáli, možná jste přečetli tu knihu, zavřeli, ale možná, že někteří z vás jste to začali dělat. Srovnejte to třeba s řidičským průkazem. Tím, že jste přečetli tu knihu, jste dostali vlastně povolení k tomu, že můžete začít provozovat ten automat. V okamžiku, ale kdy nejezdíte, kdy to netrénujete, kdy to neděláte, se nedostanete do toho, že to budete dělat z lehkostí a z jakousi nedbalostí. Jedině v okamžiku, kdy to začnete dělat, bude z vás v kurzovkách dobrý řidič a lidé s vámi budou rádi jezdit v tom automobilu, to znamená, budou s vámi rádi. Pokud budete pěstovat, praktikovat korektní chování směrem ven, směrem k vašim blízkým, těm vzdáleným, které třeba vůbec neznáte, tak tím budete atraktivnějším řidičem a bude vám každopádně vždy dán přednost, aby lidé jezdili s vámi a s někým jiným. Je tedy ta nepřirozená divokost našeho chování je pravým opakem toho korektního chování, které by mělo být sice nedbalé, ale nedbalé také. Zároveň se zamyslel nad projevy slušnosti a zbořivosti. Vnímáte na rozdíl mezi slušností a zbořivostí? Slušnost je něco, co má téměř každý člověk. Slušnost je víceméně vrozená vlastnost. Dá se říct, že je nějaký gen. Dá se říct, že to je něco, co je nám dáno každému. Nejlepší, jak já jsem, jak se mi podařilo pochopit slušnost a zbořilost, to tam je to versus, ten rozdíl mezi slušností a zbořilostí je věta, slušný člověk je zbořilý, i nezbořilý. Něco vám brání tomu člověku to oplatit nějakým způsobem, kdyby zbořilost oplatit. A to je vaše slušnost, to je vlastně ta vaše báze, to vaše srdce. Zbořilost je to taková, napomáhá tomu ten slovní základ toho ZDVR, nějakého dvora, nemusíte se kačit. My vás vidíme takhle. Soubor nějakých doporučení, není to nic, co byste měli vrozeného, je to něco, co je naučené. No, když se to takhle, říká se třeba, že pozdravíte slušnost. Pozdravíte není slušnost, pozdravíte zbořitost. Protože to, když jste se narodili, tak jste neměli nejmenší tušení, že se musíte někdo vás to naučil, třeba stiskal ruku, nebo
zdraví, nebo si čel na vás, podle toho, že to byla maminka, nebo taky. Takže všechno to, co jste se naučili v těch projevech směrem ostatním lidem, tak jsou projevy zdvořilosti, nejsou to projevy slušnosti, projevy slušnosti je takový to, co je vevnitř, ty vaše pocity, které právě vám dovolují nebo nutí vás dokonce tu zdvořilost provozovat. Velmi důležité je uvědomit si, vráceně, že podle ústavy jste si všichni rovní, naprosto. Máte rovnou pozici zde, můžete vykonávat všechny stejná povolání, můžete vykonávat téměř stejná povolání, že víte, které povolání nesmí vykonávat ženy? Horník, ano, a ještě jedno jediné, tedy v České republice hasič, jako ten, který hasí ten zásah. Takže to jediné vám je ještě, milé dámy, chvíličku bude podepřeno, než budete se navracet v těch klecích z ostravských dolů s těmi hlubokými stíny pod vašimi očima. Věřím, že to nějakým způsobem ještě chvíličku udržíme, aby jsme mohli vnímat tu vaši křehkost. Nejste si všichni rovní, ze společenského hlediska jsou ženy mnohem důležitější, jsou prostě číslo jedno. Je velmi důležité, aby si to obě dvě skupiny uvědomili. Dámy, prosím, uvědomte si, že jste ze společenského hlediska číslo jedna, že jste jednička, že jste něco, čemu by se mělo prokazovat úctu a čemu bychom měli my muži prokazovat úctu v každém okamžiku. A na nás mužích je uvědomit si, že jsme číslo dvě. Jaký je to pocit? To je super. Já si myslím, že uvědomit si to, připustit si to, že je tady tvor, který je mnohem důležitější ze společenského hlediska, je dobrý pocit. Když se vám to podaří, je mnohem důležitější, že se to nedaří. Musím říct, že to chce léta tréninku a někteří muži umírají s vědomím, že byli nejdůležitější. A potom se narodí znova a musí si to uvědomit znova. Nevím, jestli se narodí znova, ale možná. Každopádně, žena starší a potom v úvozovkách nadřízení. Jsou instituce a jsou firmy, které si zvolili, že budou nadřízení společensky významnější. Já osobně jsem příznivcem toho, aby se do firmy přenášel ten systém toho společenské hierarchie, kdy tedy žena bude důležitější. Důležité je, abyste byli na úrovni, abyste mohli sami se reprezentovat na úrovni, se také korektně. Korektní chování vám umožní uvědomit si vaši pozici a také jistým způsobem tu situaci sociálně stabilizovat. V okamžiku, kdy víte, kdo jste, jak se máte chovat, nebo jaké místo, a to i doslova, u stolu, automobilu, kdekoliv vedle přichození nahoru, dolů, pochodníku, po silnici, za úmou, vám umožní se lépe v té společnosti pohybovat a také lépe reprezentovat své vlastní já, svou vlastní rodinu a svou vlastní firmu. Nejste si tedy všichni hodní. V těch situacích, ve kterých se nacházíte, a pokud máte to štěstí, pánové, že sedíte u stolu s takovýmto podobným krásným tvorem, každá žena je krásná, to znamená s jakýmkoliv, s jakoukoliv ženou, tak ji prosím věnujte 100% vaší pozornosti. Je nepřípustné, jakým způsobem narušovat tu atmosféru. Čímkoliv, co by toho mohlo využít. Na druhou stranu, dámy, prosím, přijměte to. Přijměte to a vydělejte to také. Těžko budete pomůžit vyžadovat, aby se věnoval pouze vám, když si vidíte profily vašich přátel. To se nepodaří. Pokud chcete být dámou, věřte, že naproti vám bude sedět rytíř. Pokud chcete být pánové rytíře, tak uvědomte se to, buďte a uvidíte, že na druhé straně z toho se objeví dáma, protože si to uvědomí. Dejte jí to nejen. Pokud máte to štěstí a žijete s ženou, tak dejte prosím vaši maximální pozornost a pokud se s ženami setkáváte v profesní nebo vaši studijní oblasti, tak je to tak. Pokud to prosím, taky dávejte nejen. Kdykoliv darujte vyšší komfort. Darujte úctu, tím nemyslím, že se budete ponižovat. To prosím, darovat nikomu komfort není se ponížit, ale ustoupit. Nebo prostě
ustoupit do boku nebo možná taky dozadu. Nemusíte jít nahoru a prosím nechoďte, já jsem řekl nahoru, okazno se budu udělat. Nahoru, opravdu. A prosím, nepovyšujte se, neponižujte se nad ženou, ale klidně ustupte. Říká se, že když ustoupíte, budete mít větší rozběh. Minimálně, co se skoku do dálky týče. Krom toho je určitě větší rozběh. Takže přijměte, dámy, ten komfort, který vám ten muž umožňuje. Těžko vám někdo otevře dveře, když se do nich hnete jako první. Těžko vám někdo pomůže do kabátu, když ten kabát nedá první zvuky. Nezapomínejte prosím na to, že jste dámy. A na vás nemůže je osvojit si tady tyto znalosti a praktikovat. Nikdo se nenaučil být dobrým řidičem, nikdo se nenaučí být gentlemanem, prostě gentleman se nerodí, jak se stává. Když budu v tom samotném začátku toho vašeho reprezentativního vztahu, tak je to určitě pozdrav. Pozdrav jako takový má ten základ té zdvořilosti, až se dostává do toho, do té slušnosti, takže pokud pozdravíte, prosím, je to to nejdůležitější. Je zdvořilé, tedy nebo zdvořilé pozdravit, ale je povinnost toho druhého vám na váš pozdrav odpovědi. Pokud se vám to nestává, zkuste to po druhé, ten člověk může být zamýšlený nebo nedosvýchavý. Pokud se vám to nestává několikrát do toho stejného člověka, zkuste si s tím promluvit, proč vás nezdraví. Pokud někoho zdravíte, tak se na něj dívejte. Dívejte se mu do očí, ideálně je, pokud necháte vykouknout vaši kostru. Tím teď nemyslím, že si nějak přivodíte otevřenou zlomeninu, ale usmějte se tam, že se vám budou vidět zuby. Protože je to jediné místo, kde vám je kostra, tedy ten váš základ, který vás nese. Takže ukažte zuby při dotazníčního někoho zdravíte, prostě se usmějte. Vyjadřujte tu radost toho setkání někomu, v češtině přejete dobrý den. To je jako závazek. Chcete, aby ten člověk měl dobrý den? To je pěkný. Tak to podpořte něčím, aby měl opravdu dobrý den. A prosím vás, když budete někomu odpovídat, tak odpovídejte tady s tím stejným záměrem. Pokud se dostanete k tomu člověku tak blízko, že už máte možnost se představit, tak se také představte prosím správně. Představit se správně je v českém jazyce uvést nějakou uvazovací větu, jmenuji se, jmenuji příjmení, jmenuji šmík. To je velmi jednoduché. Nepředstavujte se pouze příjmením a nepředstavujte se prosím také obráce. Jmenuji se šmík Daniel, tak ve většině případů zní to Daniel. A není nic vašího zvuku, než když vás někdo bude oslovovat vaším jménem nebo vaším příjmením. Takže představujte se prosím správně a to tedy v tom modelu příjmení. V Evropě je jenom jeden národ, který se představuje obráceně, tedy příjmení jménem. Oni to taky napsáno na vizitkách, pokud jste se setkali nebo jste byli třeba v Budapešti, tak jsou to Maďaři. Musíte se tomu svám. Co to Maďaři? Maďaři... Tak, to mají obráceně. Aziaté to mají také, některé země to mají také obráceně. Takže prosím, když se budete setkávat do vaší profesní práce nebo na vaše dovolené, s těmito lidmi, kteří to mají obráceně, tak jste, že mnohdy nerozpoznatelné jméno a příjmení je tedy v tom maďarském slovo smyslu obráceně. A je to jediný návrh. Může se vám stát, podle toho si také tvořte e-mailové adresy, je to také snáze zapamatovatelné. Pokud se představujete, tak toho člověka vyslechněte, co vám říká. Ve většině případů se vám představí také, tak nastražte svoje uši. Představuje se vždycky ten, kdo je společnosti méně významný, jako první. To už teď chápete, že pokud se setkáte prvně s ženou, tak se představíte vy pánové jako první. Pokud se vy ženy prosím setkáte s mužem poprvé, tak se prosím nepředstavujte. Hned. Až potom. Až po něm. Nejprve byste se měla dozvědět jako dáma, co to za rytíře před vámi stojí.
Směrem do hlediska se dávy můžete představit tak, že musíte se představit tak, že říkáte své jméno a příjmení. Ze společenského hlediska nemusíte říkat své příjmení. Pokud se tedy setkáte s mužem mimo firmu, ať už je to jakýkoliv muž, můžete tedy říct si pouze své jméno. Počítejte ale proto poté s tím, že vás bude tím jménem oslovovat, takže už nebudete tam Šmidová, nebudete Daniela. Když se představíte jako Daniela, to se prostě nedá nic říci. Nic jiného dělat, když mu nedáte žádnou jinou možnost. Ale máte tu možnost své příjmení neříkat. Prosím pozor, ve firmách máte tu povinnost říkat tu informaci o vašem příjmení. Podejte také zprávě, pokud jste žena, tak prosím vyčkejte. Vyčkejte, až vám se ten muž představí a až potom mu nabídněte ruku. Nemáme ani muži příležitost a ruku. Nemáme my muži příležitost a neměli bychom vůbec ani zvažovat tu možnost, že bychom se mohli ženy dotknout jako první. Je to prostě něco, co je nepřípustné. Žena musí nabídnout to, že se můžete dotknout. Takže prosím, uvědomte si to dámy, že jste to vy, které dávají tu ruku jako první a vy, prosím pánové, vydržte to, cukající se ruku, vydržte to, až vám ta dáma tu ruku bude. Já bych nakonoval, že bychom si podali ruku všichni. To je takový spojení, všichni si podáme ruku. Jestli chcete, tak se můžete vstát. Ano, jo, to je docela vážně, to je jsou výrazem naprosté nevědomí.
máte živou náhodou ve zvyku, si stoupnou přes někoho většinou, okamžiku, kdy se cítíte nejistí, máme to ve zvyku muži více než ženy, a v okamžiku, kdy se necítíme dobře, tak dáme si obě dvě ruce do kapes a tím ukazujeme, víte kam. Tak to prosím nedělejte, to opravdu důkaz velké nemusty k tomu člověku, se kterým se setkává. Ruka do kapsy tady nepatří, pokud někomu podáváte ruku, pokud mě vám vedete nebo přednášíte výkonu, řečení skutečný. Jsou to tři věci, které se jsou zapamatovatelné. Co se týče dalších takových foupa, které se dělou dějí na nejvyšší možné úrovni, tak jich tam hodně samozřejmě nejde všechny zaznamenat, ale tento se mi moc líbil. Je to ukazování prstem na někoho. Je to soustředěná energie vašeho těla do jednoho bodu. Neukazujete prostě na lidi, se prstem neukazuje. Můžete naznačit, otevřenou dlaní, na někoho ukázat, někoho vyzvat, ale v žádném případě ani na části těla cizího člověka neukazujete. Myslím, že bychom tady mohli řešit, co všechno byste neměli dělat, že byste neměli nalévat plné sklenky vína, že byste měli vína televize, když přijde návštěva, že byste měli chodit do schodu, nebo to musí být společensky méně významný a tak dále, a tak dále. Ale toto se mě zdálo jako důstavní. Moc se mi líbí ta obraná pozice Angely, možná takový nějaký násvěk nějakého bojového hodnění. Věřím tomu, ale že hlavně probáhne mě do míče, v tomto okamžiku, ale asi to zvládlo trošičku lépe. V každém případě se prosím věnujte tomu, že korektní chování, celkově vaše oblékání a ten první dojem vytváří něco, na čem můžete stavět, na čem můžete dosáhnout až toho vrcholu. Pochopitelně to nejde samo, pochopitelně to nejde tak, že se to stane, ale že se to prostě nacvičíte. Přeji vám radost z toho, tím způsobem vaše vizuální stránka, tedy vaše vizuální integrita bude souviset s tím, co máte vevnitř a co se vám povede. Já bych tady tento slide nechal jako jeden z posledních s tím, že jsem k dispozici pro jakékoliv dotazy, které máte, které jste si napsali, nebo které vás teď napíšou. Ani nevím, jestli jsme v čase. Dobře. Ještě prostě. Takže, aby to bylo tak, že to bude pro vás, tak jsem tady pro vás. Než došlo k výplatku slajda, tak naštěstí nám to teda tady zůstalo, takže nějaké dotazy tady jsou. Jinak, jestli můžu poprosit, že váš mikrofon bychom dávali tady k dispozici. Takže, jestli máte tento mikrofon, dejte si ho radši blíž, prosím vás, pane Karpo. Tak, a když se zeptám na někoho, kdo má první dotaz, tak otázka, která předtím ještě spadlo na lidice, tak měl bych dát rozdíl v oblečení podle toho zdanou zkusku s ženou či mužem? Myslím si, že neměli byste dělat rozdíl v oblečení, ať už máte zkusku s ženou nebo mužem. Je důležité, na jaké úrovni je ta zkuska postavená, jakou pozici ten člověk má a je jedno, jestli je to žena nebo muž, kdy se ta schůzka koná a kde se ta schůzka koná. Takže ty tři otázky si položíme. Dneska, že by měl mít třeba oblekat tak, snaží se to dodržet, ale v tom metru to je docela nepříjemné. Mají nějaké jiné možnosti, jak se obléct v takovém počasí? Nemají žádné jiné možnosti, ale mají tu možnost, kterou ve většině případů nevyužívají. A kupují, pořizují, které nefungují v těch teplotách.
Totiž v takovém teplotách, ať už nízkých nebo vysokých, fungují pouze materiály, které jsou funkční pro tu danou věc. Jsou odlišné od těch, které známe z toho sportovního prostředí, a jestli nechcete, aby vám bylo vedro v 30-35 stupních, tak mějte na oblek z čisté vlny s počítkou z viskózy nebo z hedvábí. Opravdu v tom není vedro, já nosím oblek každý den, celý den, celý rok, a ještě nikdy nikdy. Samozřejmě je mi teplo, pochopitelně, ale není to tak, že bych se musel vysvět. V okamžiku, kdy máte na té vysvětce tady vevnitř napsáno polyester, v jakémkoliv části toho, z čeho je ten hodně vyroben, ať už z pošívky nebo z vrchní materiál, buďte si jistí, že vám to bude vedro a v zimě vám nebude zima. Takže nezáleží to vůbec na tom, jestli je to oblek, ale jaký to je oblek. Je to podobně, jako kdybych vám řekl, že tady ten automobil, který má hliníkové šasy, že vám to vydrží. On vám vydrží přes dva kanály, možná tři, a potom se to celé skolabuje. Takže podobně skolabuje každý oblek, který bude ze špatného materiálu. Bohužel, prodejci vás prostě šíří a sází na tu vaši neznalost, že nevíte, co to je PS, že nevíte, co je to UITV, AMO a nevíte další detaily. Děkuji, a můžu se ještě zeptat, jestli kolik může takový oblek běžně stát, co člověk může čekat, nebo když by se rozhodoval podle ceny, jestli ten výrobce nalže, čeho se může chytit? Pokud se budete držet konfekce, tak dobrý oblek, pokud ho náhodou nedostanete v nějaké akci, tak nebude pod hranici 10 000 Kč. Vlněný oblek s viskózovou pošívkou pod 10 000 Kč je náhoda, která se vám podaří, může podařit, pokud budete hledat, pokud tomu budete investovat čas. Pokud nebudete tomu chtít investovat čas, nebo budete to investovat do něčeho jiného, nebo do vaší práce, nebo vzdělání, nebo volného času, tak přidejte dva a už máte i plnění oblek na míru, protože tady v Brně můžeme šít plněné obleky na míru už za 12 000 Kč, což je perfektní investice. Děkuji za dotaz. Tak já bych se teďka zeptal na plnění, jak se díváte na to, když vypadá to horko, muži si sundávají saka a vyhrnou si rukávy u košel. Je to dost podobné, jako kdyby si sundali kalhoty. Z mého pohledu je oblek, slovo oblek znamená tady tyto dvě části. A pokud mám oblek, tak nemám právo sundávat jednu z těch částí. A pokud mám oblek oblečený, protože jednám s někým na té úrovni, kdy má oblek, to znamená není sobota nebo není do kina, tam můžu být k obleku, tak sundat si sako je vlastně jistým způsobem výrazem neblízky k tomu člověku. To je můj osobní názor. Já osobně doporučuji raději dobré sako, aby sundával, než špatné sako a sundával. Protože právě v tom těch okamžicích, kdy vás to nutí sundat sako, vaše košile je propocená, vaše košile je zmačkaná a nevypadá vůbec dobře. Takže pokud vám trošičku záleží na tom, jak vypadáte, prosím sako nikdy nesundávat. Díky. Tak, máme tady dotaz ze Svedo. Máte i vy svůj vzor v nějaké oblasti, co se týče oblékání až po styl života? Někoho, kým se inspirujete? Mám jejich několik, jak bych řekl, možná několik desítek, které v průběhu mého života mě ovlivňovaly. Jsou to počátky určitě prarodiček, dědeček, každopádně otec, každopádně. Jsou to i významné osobnosti tady jmenované Oscar Wilde, určitě jsou to současní představitelé toho, jakým způsobem se lidé oblékají nebo mají oblékat, brand ambasadoři různých značek, lidé, kteří propagují ten estetismus oblékání, každopádně mám jich takové desítky. Na různých úrovních někdo by mě zanechal trošičku víc, taky čas od času o nich píšu na svém blogu. Myslím si, že hodně mě uvědnil Robert Redford, to mě každopádně uvědnil, taky musím zpěrat. Vy jste teďka zmínil
standardizovat úroveň třeba i daného obleku pro vyšší management, střední management, nižší a tak dále. Je to nějak porovnat? Ve většině případů to ten zvenčí nepozná. Pokud se aspoň like, tak nepoznáte rozdíl mezi oblekem, který stál 15 000 nebo 50 000. To nejde poznat. Jediným rozdílem je pocit toho nositele. A ten ve většině případů to nedává, nebo ten, který má jedné nějaké úrovni, tak to nedává ukázané najevo. To znamená, drahý oblek může vypadat úplně stejně, jako je ten váš ekonomický oblek. Myslím, že se dobře měl určitě z části ano. V momentě, kdy jdeme tu na nějaké například networkingové akci, nevím, jestli máme tu čest, jsme schopni podle obleku nějak přiřadit, co tam nějaké právě ty znaky třeba pro toho ředitele nebo vyšší management. Bývá to na těch obecích? Myslím si, že to tam nepoznáte. Maximálně můžete poznat, pokud v tom budete se informujete, můžu vám to velmi rád ukázat kdekoliv, když si na to najdeme čas, můžete poznat ručně šitý oblek od strojově šitého obleku. Takže zakázkovou výrobu ruční a zakázkovou výrobu strojovou, anebo konfekční strojovou. Určitě poznám konfekční oblek a určitě poznám oblek na mě. To určitě poznám, ale zase já, nebo prostě někdo, kdo to pod tím žije. Ale velmi rád vás to naučím. To rozpoznám. Akorát nevím jak. Prostě musíte za mnou přijít. Super, děkuji. Kdo by se chtěl zeptat teďka z publika? Má nějaký dotaz? Dobrý večer, mě jmenuji Martin Čančík a já bych se vás rád dotazal na to, co vás vlastně přivedlo k tomuto šířit osvětu v oboru, jak se vystupování, elegance a podobně. Co bylo tím motivem pro vás? Ten zásadní motiv byl to, že jsem měl na té v tom svém profesním životě z začátku, poté, že jsem dostudoval na školu a nějakým způsobem opustil i vojensky znějící součástí naší společnosti, tak jsem začal působit v gastronomii a potom v obchodě. A uvědomil jsem si, že ten obchodní vztah není vázaný na tom, jakou obchodní nabídku já mám. Není vázaný na tu cenu, není vázaný na termín dodání. Ty vztahy, které jsme měli, co podniky máme pořád, přestože vůbec neobchodujeme. Takže mě napadlo, že vlastně tím, jakým způsobem udržuju vztah, získávám zakázky, získávám obchod. Když jsem se tomu začal trošičku věnovat, tak jsem k těm sedmi klasickým vlastnostem v úzovkách obchodní nabídky přidal ty další tři. Takže k tomu cena, místo dodání, termín dodání a tak dále, to všechno znáte, co je nabídka, tak jsem jim přidal prostě první dojem, mě jako osoby, správně zvolené oblečení a pojedné chování tomu zákazníkovi. Tady tato silná desítka mě motivovala k tomu, že ty tři bych chtěl šířit. No. Takže to byl ten hlavní motiv. Díky. Já bych se zeptal, když se na plesová sezona, a podle čeho se má muž rodit partnerce? Co jsou ty prvky toho šatstva, které by měly být partnerku sladěny? Žádné. Myslím si, že partner s partnerkou by měli ladit na úplně jiné úrovni. Ne na té, jakým způsobem se odlečou. Měli by ladit na úrovni lidské a měli by ladit případně toho tance na úrovni té taneční. Ale nedoporučuju ladit může ženě barevně, protože může to působit příliš přímočaře, příliš jednoduše a ten pár vlastně působí takový jako moc dohodnutý, když to použiju jako výraz. Myslím, že je dobře, aby žena byla upravená a muž byl upravený. Dovedu si představit, že bych, dejme tomu, doporučil, když bude mít žena modré tóny na svých šatech nebo šaty, které se budou hodit modré, že by doporučil modrý oblek večerní. Pokud bude mít třeba béžové tóny nebo šedivé tóny, tak šedý oblek, ale určitě nejsem zastáncem toho, když má žena červené šaty, když má už
nejlépe ze stejné látky červené motýlka, anebo něco, co se tomu podobá. Je to příliš křivočaré, příliš, jak bych to řekl, laciné, jednoduché. Teď jsem přišel na to, že celá mé taneční se dělá špatně. A jako přestávám názor, že neexistuje nic udělání špatně, neexistují chyby, takže se s vámi asi nemůžu souhlasit. Dělali jste to prostě tak, jak jste se rozhodli, ne špatně. Dobře, děkuji. Zeptám se publika, jestli na, má někdo dotaz, co to je dopředu. Dobrý večer, jsem na a já mám prakticky dotaz, jaký máte názor na silonky? Ve společenském slova smyslu, pokud se setkáváte ve společnosti, kde se prosím pozvíte. Ve společnosti na nějaké vyšší úrovni, to znamená, pokud jdete na nějakou večeři, jdete na nějaké setkání, divadlo, recita nebo něco podobného, nebo na úrovni obchodní, kdy se setkáváte minimálně na té denní úrovni, že tady není nějaký event nebo nějaký team building, tak tam jsou silonky nutné, absolutně nutné. A podle mého názoru, po celý rok u většiny žen. Jako výjimku bych vzal nějaký resort, dress code, kdy se setkává žena s někým nějakým letním středisku, kde ta žena má opravdu úžasně pečlivě udělanou manikuru nohou a může si dovolit tedy otevřené boty a v tom okamžiku vlastně jsou půjčoky zapovězeny. Příklad toho, pokud je uzavřená bota, tak vždycky, tím myslím, že je uzavřená bota, špička, lodičky, tak určitě vždy půjčochy, silonky takzvané. Vedené doporučuje tělové barvě těla, tedy toho období, nejlépe prostě vybírat světlé, když je zima, podzim, vybírat to všechno tmavší, když už máte nějakou barvu, třeba to pozdní jaro nebo léto. Takže to je černé, prosím, přes den můžete klidně vynechat, ale až na to na ta večer jednak, nebo společenské události večer, jsou zase hezčí, když máme kouřové nebo černé. Dáme se s tím. Tak, já jsem to dovolil spojit jeden dotaz ze slajda s takovou rozšířenější verzí tady pro nás, pro studenty. A já vás vím, že vy zastupujete jednu značku, co se týče lidu. Kde student by si ideálně mohl pořídit nějaký oděv, který by byl dostatečně reprezentativní a nebyl právě třeba charakteru, jestli to řekl správně, dress code, ten oblek úplně šitý na míru. Vím, že jsou nějaké make measure, kde student a případně plus minus za kolik je sehnat. Tím, že jako to trošičku zase rozvláštní, klíčovská práce je jedním z nejstarších věcí, které se lidi zabývají. Mnoho řemeslných činností se vyvíjí až daleko potom, než se začala vyvíjet klíčovina. V současné době ale klíčovská práce má už ten charakter, bych řekl, možná sofistikované práce i se softwary a různými CAD-kami a tak dále. A právě z toho vyplývá právě ten název Made to Measure. Oděvy, obleky nebo i kostýmy, halenky, i košile už umíme šít systémem Made to Measure. A tady v České republice je pár systémů, já bych za sebe, protože jsem ambasador té značky, doporučil tedy Made to Measure systém do Parku, který tady vlastně úplně je zastoupený v klíčovství dělo. Takže ten oblek potom pořídíte zhruba od těch 12 000 Kč, 11 900 čistá vlna, učitka z viskózy, i kostým ten. A co se týče ceny samotné košile, je za kolik je ideální kupovat košile, protože setkal jsem se s tím, že ve značných prodejnách ty košile skutečně stojí 3000 Kč a nejsou vůbec na míru. A na druhou stranu v pánském kričovství se dá už košile na míru uřídit za 1500 Kč. Co mi jde 1500-1500 Kč, okay. Co jsem viděl. Co byste doporučil? V čem jsou tady v tento moment ty rozdíly?
Zárukou toho, když koupíte kryčovství, je to, že dostanete dobrý materiál, protože kryčovství si nedovolí zpracovat špatný materiál. Že to si to poradí řešit, je to dělat kdyby na míru ze špatného materiálu, je to všechno takový, taková podřezávání si vlastní větve. Takže kryčovství to nedělají. Pokud jste našel kuši na míru za 1700-1800, tak je to skvělé, je to super práce na většině případů v České republice se košile i halenky na míru, musím zase dodat, prodávají někde kolem 1200, 2000 kolem 2700, potom ty vyšší řady sovětské balony 3, 4, 5, 6 tisíc. Ale skvělé košile 2200, bez problémů. Ty jste mě zarazil v momentu, kdy to byla ta nižší cena, myslíte, že tam to všechno má pro kvality? Možná nebo podpady, že je to obchodník, ale ta pořizovací cena té na mý ušité košile pro toho prodejce je nějaká. A v Evropě se to šije jenom několika dílnách na té úrovni a obudíky vím, ve kterých, takže a obudíky taky vím za kolik. Takže nejde to moc prodávat pod 2000 korun. Nebo ne dlouhodobě. A kdo má dotaz z publika? To by se chtěl pana Šmíde na něco zeptat. Tam. Zatím nikdo. Ještě tady mám pár otázek. Je tady teda osobní dotaz, doufám, že vás to neurazí, ale někdo se ptá, jaká je vaše oblíbená hudba. A já bych to doplnil, jestli je, platí nějaké pravidlo, jak by se třeba už i i žena, jak by se měl ideálně nabodit podle dané příležitosti? Tak odpovím to tedy pořadě. Moje oblíbené vůně jsou na bázi dřevěných a možná citrusových vůní, to znamená mají nějakou citrusovou hlavu, dřevěné tělo a možná ten ocas té vůně položený do mirehy. To jsou mé oblíbené vůně. Zase bych jmenoval nějakou značku, jsou nějaké, které mám oblíbené, ale citrus, bergamot, přesice ten až do miry, to jsou mé oblíbené vůně. A co se týče používání parfému, tak doporučuji minimálně 2 hodiny před tím setkáním. To řešení okamžitě před schůzkou věci dát parfém může být příliš náročné, prosím střídejte parfém. Kupuj to menší vádečky, ať vlastně to vůbec cítíte, protože mnohdy vlastně to parfém necítíte. A může být příliš výrazný, takže střídejte parfém minimálně jednu značku po druhou, prostě jednu, ať si na to zvykne. Nebo ať si to nezvykne. Příliš. A dá se tady říct, že spíš parfém by měl být profilovaný k člověku a ne dané akci? Určitě. Je to vlastně oděv, je to oděv do vůně. Máme, třeba já budu mluvit o sobě, ale já mám z vůní spojené okamžiky, zážitky a konkrétní lidi, nevím, kdo máte vy, ale vůně je pro mě velmi citlivá záležitost, takže určitě je to součást pozývání, je to součást na akci. A pochopitelně směrem k dennímu a nočnímu životu, denní, pokud je vedro, tak určitě se nedoporučují těžké parfémy, mužusové parfémy nebo olejové parfémy, ale spíš něco lehčího, ale to nezáleží, to záleží na intenzitě nebo množství parfémů v té letní vodě. Tady další dotaz, jaký další outfit by se hodil na reprezentaci ve firmě než klasický oblek? Já bych to možná ještě trošku formuloval, například ve firmě, kde ta firmě kultura nevyžaduje se pravidelně. Tak kdyby šel do absolutního taky modráky, můžou jistým způsobem reprezentovat tu konkrétní firmu, pokud jsou to vlastní firmní modráky. Takže cokoliv, co je přizpůsobeno té práci. Čapka bus, jsou to polovysoké boty, které jsou na zimu. Takže 4 boty, základ vašeho topníku, hnědé derby, černé Oxford, právě na ty slavnostní věci, na plesy a tak dále, na denní nošení, i pro jejich džínů nebo činnost kalkotů, takové to podobné hnědé
nedělé nervy. Vaše poučují se, máte co nosit šortovu a čakavuc nebo nějaký dezerty. Tím je myslím svatého, ale dezertuc na zimu, na podzimu. To jsou čtyři. Potom je můžete dál rozšířovat světlé hněné, zbrodování, bezbrodování, se zdobím čelsí boty. Jsou taky velmi dobře využívat. Odpověděl jsem na váš dotaz minimálně. Asi jo. Chtěl bych to určitě ilustrovat, abyste věděli, jak vlastně ty boty vypadají. Ano, to se využiju. Zhruba vím, jak to vypadá, jestli o čem mluvíte. A jsem s tím souhlasil. A jestli tam můžu rozvinout, tak pánský botník a tenisky. Já často je můžu nosit nebo k čemu a tak. Mně se tenisky líbí a mám určitě pozitivní vztah k té tenisce, ale takové té klasické bílé tenisce, kterou si můžete vzít v podstatě jako oděvní doplněk. A je to jediná výjimka v pánském šatníku, kdy můžou být boty světlejší než jsou kalhoty. Jinak ostatní boty vždycky musí být tmavší než jsou kalhoty. Takže jediná výjimka je bílá tenisce. Doporučuji, zkuste, může to být toho typu koženého nebo toho typu pláteného. Pokud se rozhodnete pro něco vaší mít vlastní cestou, tak to můžou být i běžecké tenisky, to může být cokoliv jiného, ale potom to přizpůsobí ten styl. Existuje i způsob, jak zkombinovat bílé tenisky s oblekem a opravdu na to zvládne, kdo to unese, tak to nevypadá. Nechci to propagovat, ale kdo to, jehož je to stylem, to může vypadat dobře. Nebráním se tomu, určitě to neodsuzuju. Více jak 7 miliard způsobů odléta. Děkuji. A já stále ještě tím kšandům. A kšandy, tedy šle, máte-li na mysli, tak je dobré, aby nebyly nikdy viditelné. Takže za ty knoflíky, pokud máte kalhoty na knoflíky na šle, jsou to ty šle, tak jak jsou ty původní, tak jsou vnitřní knoflíky a zapomněj se hodně tedy na hraně té pánve a potom tedy na bedrech. Neměl by ty šle, neměl by viditelné, to znamená, vysvětce si sako je absolutní faux pas, když byste ukázal šle. Ideální šle jsou v případě, když nosíte vestu, protože když se nosí vesta, nenosí se opasek. A v okamžiku, kdy nemáte úplně přesně šité kalhoty, anebo jsou ty, nebo jste ve fázi, kdy máte nějaký ubytek váhy, můžou vám kalhoty paletou, minimálně spadnou tak, že nebudou vypadat dobře. Takže tam potom ty šle pod tou vestou nejsou v žádném případě vidět a potom je to teda oděvní doplněk, který schvaluju určitě víc než vestu a opasek. V tom formálním slova smyslu. A vy jste se ptali ještě šle jako opasek? Ne, když někdo nosí šle a pásy zároveň, je to spíš jako v tom neformálnějším stylu, kde někde prostě je to kus své velké kvality. Já třeba sám taky šle nosím vlastně na košili, na ty čupiny a aby to jako něco, co prostě chci ukázat. Ale to je to jako neformální stylu. Tak potom je to přesně tak, jak říkáte. Potom je to svoboda toho člověka vyjádřit se zrovna tady tímto doplňkem a my jsme si odpasek i šle dohromady. Považoval bych to za vyjádření osobnosti toho člověka. Nemám tomu, co bych dodal. Je to prostě, není to nutné, ale je to vyjádření osobnosti. Děkuji. Rád se stavu. Tak, dále tady máme dotaz. Že jste vzpomínal za mě Límci Pošole, když jsem byl mimo, podle toho tváře. A dotaz je, jak si tedy k tomu zastřihávat bradu? Jako myslíte vůbec? A vůbec. Co se opravdu je to bradu? Myslím, že vůbec si to myslím. No, tam se musím postavit do role neznámka, protože nejsem opravdu vizážista. Teď mám jakési estetické vnímání, co se týče tvaru obličeje, tak se ke tvaru bousu opravdu nemohu sofistikovaně vyjádřit. A říkal bych vám tady něco, co si spíš myslím, než co by mohlo být pravda. Takže tam bych tvar bousu určitě konzultoval s lidmi, kteří jsou vizážisti nebo jsou opravdu školení, cvičení přesně ve tvarování bousu, to znamená nějaký
vašeho nebo nějakého kadeřníka, zpěvání nebo kadeřníci. A to se tedy vidná jako může, že ženy tady nemusí bousy. Takže určitě se to tady se musím přiznat, že to nebudu komentovat, já mám také svého kadeřníka, který mě to řeší a já se o něm vystavil toho. Tak jsme to aspoň z části zodpověděli. Ale na Vinici? Ale na Vinici nevím, jestli tam byl položen dotaz. To bylo spíše položen, ten dotaz byl spíše položen. Pokládám o kontextu. Rozumím. Jak je to se sundáním sakra v momentě, kdy mám vestu? Můžu si to dovolit nebo ne? Ne, protože udělám další část striptýzu. Myslím si, že to bude k sežrání. A
Moc bych nedoporučoval úplně ty mámské prvky, jako vybrat partnerů až do partnerů všechny na organizaci, to bych nedoporučoval, ale ty mámské prvky tam můžou mít takový zajímavý nádech. Co se týče té obuvy, tak formální obuv pro vás dámy je opravdu na podpatku. Výše toho podpatku se odvíjí od toho, jak jste vysoká, a taky od formality té příležitosti, takže do kanceláře nebudeme mít 4 cm podpatek, trošičku výpustiční trávu, podpatek, ale potom čím je slavnostnější příležitosti, tenší podpatek může být trošku vyšší, ale té vyšší hranici toho proporčního podpatku. Podobně jako je to u nás prostě voda, voda, voda.